Sova pálená, Tyto alba, je středně velká sova, která obývá především nížiny a otevřené krajiny, jako jsou pole a louky. Často hnízdí v hospodářských budovách, stodolách a kostelních věžích. Je snadno rozpoznatelná díky srdcovitému tvaru obličeje a světlému peří, které kontrastuje s tmavýma očima. Její zbarvení je variabilní, ale obvykle má bílé břicho a rezavě hnědá záda s jemnými skvrnami. Dříve byla sova pálená poměrně častým druhem, ale kvůli změnám v zemědělství, používání pesticidů a úbytku vhodných míst k hnízdění její počet výrazně klesl. Dnes patří mezi chráněné druhy a její populace je trvale na nízké úrovni. Ochranářské projekty, jako je tento, ve kterém se o sovy stará ornitolog Pepa Veselý, se snaží zajistit, aby sovy pálené zůstaly ve volné přírodě i pro příští generace. Na půdě zemědělského statku se tyto mladé sovy učí lovit hlodavce a během několika dnů budou přirozenou cestou vypuštěny do volné přírody. Sova pálená je nejen důležitým pomocníkem zemědělců při regulaci škůdců, ale také půvabným bílým diamantem, kterého v přírodě často nespatříte.